spojením vlastně mobilního rozhlasu a Zmapuj to vznikla nová aplikace, nový systém, který umožňuje obou stranou chytrou komunikaci jak od občanů ke starostům, tak i od starosty k občanům. Přínos je velký. Je za tím projektem větší tým, který se stará o ty hlášení, komunikuje s těmi starosty, s těmi úředníky a hlavně tam je velká změna na tom rozhraní pro ty starosty, pro ty úředníky, kteří ty hlášení spravují, že tam mají mnohem větší komfort vlastně v té administraci těch hlášení. My mobilní aplikaci chceme určitě používat. Přišlo nám jako velice vhodné spojit tyto formy komunikace vlastně pod jednu střechu, tak abychom měli jakoby jednu značku a jednu formu komunikace. Každá radnice má území, kam se prostě jako nedostanou ti úředníci úplně každý den, ale občané ano. Mají tu možnost vyfotit něco a poslat nám to přímo přes tu aplikaci. Zpravidla to bývají přeplněné kontejnery, neposekaná tráva nebo nepořádek. Černé skládky, odložené odpadky někde, kde nemají být. Často je to jako nezbytný pomocník, když opravdu chcete nahlásit nějaký problém.